Takže čau lidi, vidíte u mého další videa. Dneska to bude jak se opravím vlastně do hezka, protože se vstává a jakoby do školy, že se připravím. A já takhle vypadám zvláštně, takže chtěla bych vám ukázat, jak se připravuju do školy. Takže nejprve si vždycky připravím nějaké oblečení a vždycky si rozhoduji, jestli toto nebo toto, ale vždycky si dám ten týky, takže mám prostě tadyto, mám šaty, kdyby něco byste se divili, jo. Pardon, že mi fakt někdo píše. A takže budete k tomu potřebovat asi hřeben a ještě nějaké věci. Takže jako první si vždycky musíte nejprve opláchnout obličej. Tak, já už mám docela mokrý. Tak, opláchneme se obličej a utřeme se. To je moje hygiena. No, za další si vždycky prostě hezky upravím, ale musím se ještě nejprve učesat. Já nemám takové rovné vlasy, ale já mám správně patku, takže kdybyste se divili. A pořádně to prostě stejte. Hlavně tady na těch kořínkách, protože oni jsou vždycky nejvíce zamuchlé. Nejlépe, ne, když to děláte takhle, ale nejlépe si to držte, protože potom vás to tak bolet nebude, když se budete česat. Vidíte, vypadám krásně, ale vzadu to vypadá ještě strašně. Takže se to musím taky rozčesat. Trošku to bude bolet, ale mi to moc nevadí. No. Tak. Jsem krásně rozčesaná a vždycky, abych neměla tak masné, tak vždycky udělám takhle, tady to. A potom vypadám docela hezky. Tak, hotovo. Jako další speciál, nebo další, co si máte správně udělat, se nakrémovat. Nemám třeba takovýhle krém. Vemte si a hezky se takhle nalíčíte, nebo ještě se okrémujte, abyste vypadali jako mladý, i když jste. Prostě ať vaše pleť vypadá krásně. Ale já bych nedoporučovala čelo, protože potom máte masné vlasy. Takže vážně tam, kde nemáte vlasy. Tak to bude stačit. A potom si jenom vyčeštěte zuby. Ale já mám ještě spoustu času a udejte se když tak culíka, když máte tělocvik nebo něco takového. Tady to. A nejprve dole a potom nahoře. A potom úplně celé. Mě se to za chvíli típne, takže dejte like, odběr, koment a můžete i dislike. A tady to je moje hygiena. Pum. Ještě to samo vypne, tak se nedivte. A potom to děláme jako kolečko. A teďka celé. Nejlépe, když děláte kartáčkem nahoru a dolů. Vyplivnete, umyjte si kartáček a to samé i pusu. Tak. Utřete se a jste krásně připraveni do školy. Takže ahoj!